Merci! Gente, da roupa! Páro. Merci, merci, co si to hlupal! Máte pocit, že koukáte na nevychované dítě? Mýlíte se. Chování Báry je ovlivněné nemocí, kterou trpí. Autismem a svalovou hypotonií. Výbušnost a hlavně panika Báru provází prakticky od narození. Největší problém je její veliká úzkost z dětí. Třeba cesta v autobuse. Otevřou se dveře autobusu a nečekaně přijde dítě třeba metr od baronky a ona je schopná z těch dveří utéct. Jenom aby prostě se nemusela potkat s tím dítětem. Sama neví, kde to vzniklo, vlastně přichází i třeba s otázkou, maminko, proč se bojím dětí. Desetiletá Bára chodí na speciální školu pro děti s podobnými poruchami. Problém je, že čím je starší, tím hůř zvládá to, že je v místnosti se svými vrstevníky. Škola funguje výborně, ale Bára díky té úzkosti z dětí právě vlastně není schopná 100% fungovat. Ona je uzavřená tou úzkostí, takže není schopná naučit se tu látku tak, jak by byla za normálních okolností. Maminka se tak o Báru musí starat prakticky nepřetržitě. Teď to ještě vypadá, že její dcera právě kvůli úzkosti vymění školní lavici za stůl a křeslo v obývacím pokoji. Starat se o autistu není vůbec jednoduché. Existují terapie pro autistické děti. V rámci nich Báře pomáhá i kontakt se speciálně vycvičeným psem. Ty terapie stojí poměrně dost peněz, protože zdravotní pojišťovny nebo vůbec jako stát na tohle to vůbec nepřispívají ničím. Chodíme na muzikoterapie, masáže a ještě kvůli té svalové hypotonii tak jezdíme na rehabilitace, na ergoterapii. Táta Barunky se musí hodně otáčet, aby celou rodinu uživil. Jsme někde na 15 tisících, jenom za terapie. Vzhledem tomu, že terapie pro Barunku jsou hodně nákladné, čeká na ní jedna velká pomoc. Jsem se rozhodl přispět a můžeme udělat určitou akci, kde na té akci budou potřebné rodiny, které potřebují peníze. Co se týče příběhu Barunky, tak tam jsme se rozhodli přispět částkou 10 000 korun. A pochopitelně televize Barrandov s pomocí nemohla zůstat pozadu. Se tady otočíte jenom. Tady jsem něco nechal. Je, hele. 10 000 korun od televize Barrandov. Myslím si, že minimálně na terapie se budou hodit, no, alespoň na pokrytí části měsíce. Děkujeme moc. Tak to je vaše. Pro televizi Barrandov Martin Hlaváček.